Přehnaná reakce organismu by Vidlák 29. října 2023. Takhle to bývá, ne? Cytokinová bouře. To prý zabíjelo lidi za covidu nebo za španělské chřipky. Organismus přehnaně zareagoval na relativně malé nebezpečí. Protilátky nebyly schopny rozpoznat, kdo je v těle nepřítel a kdo je přítel. A tělo nakonec spustilo protokol zapte všechny bez rozdílu. Velmi snadno se ale může stát, že tělo kromě choroby nakonec zabije i samo sebe. Přesně takhle to teď mají tam, v Izraeli a Palestíně. Dlouhodobě neléčenou chorobu, která už dávno přešla do chronické fáze. Nenávist až za hrob. Už dávno všichni léčbu vzdali a zřejmě byla neléčitelná už před 20 lety. Každý, kdo se doopravdy upřímně pokusil tuto nenávist vyléčit, byl nakonec zavražděn a vždycky se našel někdo, komu vyhovovalo ten oheň ještě rozfoukat. Choroba zůstávala, pozvolna se rozlézala do celé společnosti a nikdo už si vlastně nepamatuje dobu, kdy Palestinci bez problémů pracovali v Izraeli a chodili se bavit na stejné diskotéky s Židy. Choroba občas propukla, nějaká ta intifádička, nějací postřílení Palestinci od osadníků na západním břehu, nějaká ta raketka Hamásu či Hizbaláhu, občas delší hospitalizace jako při operaci lité olovo a podobně. Vždycky se to nějak zaléčilo, ale nikdy se neřešily příčiny, jen následky. Izrael nenalil miliardy šekelů do nějaké vzájemnosti, ale do Iron Dronu. Neřešilo se, proč z Gazy lítají rakety, řešilo se, aby nedopadly na Sderot. Jak by řekl Jan Hnízdil, léku přibývalo, ale pacient se neuzdravoval. A pak se to jednou stalo. Choroba propukla o něco víc a výsledkem je přehnaná reakce organismu. Izrael už nedokáže rozlišit, kdo je v Gaze civilista a kdo je terorista. Nenávist je už příliš rozlitá a zasahuje všechny orgány. Pozemní operace v Gaze začala po 2 týdnech intenzivního a nerozlišujícího bombardování. Výsledkem je řezba, která má potenciál Izrael zničit. Přehnaná reakce organismu, na kterou naváží další přehnané reakce. V Turecku se včera konala milionová propalestinská demonstrace. Vystoupil na ní sám prezident Erdogan, který zřejmě už plánuje, že nejlépe se mu bude proti Izraelcům bojovat v Arménii. Nejsilnější armáda v NATO stojí pevně za Izraelem a druhá nejsilnější armáda stojí pevně za Palestínou. A hádejte, která z těchto 2 armád je nejsilnější tam, na Blízkém východě? Co asi udělají turecké komunity v Německu? Všichni Němci, co se jmenují Erdogan Atalay, co viděli projev tureckého Führera, tak se jim určitě líbil víc než Němcům, co se jmenují Helmut. O Británii ani nemluvím, londýnský starosta se jmenuje Sakit Khan a už podle jména nebude stát pevně na straně Izraele. Já to Netanyahuovi vůbec nezávidím a vůbec se nedivím, že se v posledních dnech tváří velmi ponuře. Je radost mít za spojence senilního staříka, který běžně zdraví jeřáb. To fakt chcete. Ale co ho muselo dorazit, když za ním přijel Fiala? Netanyahu mu velmi ustraně říká, že nastala izraelská nejtemnější hodina. Péťa se mu tlemí do obličeje a pak přečte z papíru zdravici, díky které teď všichni víme, že poslední 2 roky ve světě bojoval za naše zájmy, aniž by uměl anglicky. Nejspíš vůbec nepochopil, co mu izraelský premiér vlastně řekl. Mimochodem, Péťa si dal na Facebook reklamu, že v EU prosadil právo Izraele na sebeobranu. Vidíte, nebýt Fialy, tak by Izrael neměl právo bojovat. Až blištivý Péťa to zařídil. Tohle stojí pevně za Izraelem. Izraelské vedení musí být štěstím bez sebe. To se tak staráte, aby za vámi stála nejmocnější koalice světa, na kterou máte ty nejlepší páky, ale ona bohužel svoji moc vystřílela na Ukrajině a každého, kdo je předtím varoval, označovali za ruského kolaboranta. Izrael by potřeboval, aby někdo uměl uklidit Turky. To by mu fakt pomohlo. Potřeboval by, aby někdo udržel Irán a Hizbalách mimo hru. Potřeboval by, aby Saudové nevstupovali do protiizraelských jednání. Potřeboval by, aby Američané měli plné sklady zbraní.
které by mohly promptně dodat a potřeboval by, aby se posledních 20 let nepřipravoval na úplně jiný způsob boje. Prosím, všimněte si, že dneska už každý blbec vyrábí šahidy, které jsou levné a jejich dolet je vyšší než 1000 kilometrů. Místo toho za nimi v jejich nejtemnější hodině stojí blištivý Péťa, který už Palestincům vyslal jasný signál. Někdy se organismus po takové bouři ještě vzpamatuje, ale dost často to končí špatně, hodně špatně. Dostali jsme se do fáze, kdy bude choroba ničena zároveň s tělem a nebude se brát ohled na nic a na nikoho. Metastáze jsou v každém větším evropském městě. V Berlíně už židovské domy kdo si označoval. Náš svět umírá. Dojíždíme na dlouho neléčené choroby a dojíždíme na píchu elit, které si mysleli, že jsou pány světa. Dojíždíme na korektnost. Dojíždíme na hodnotovou politiku a dojíždíme na odstěhovaný průmysl, prázdné sklady a vzývání zeleného boha, který neodpovídá, jen vyžaduje stále větší obětiny. Cytokinová bouře právě začíná. Můj bratr včera napsal trefné motto. Každá válka začíná velkohubými prohlášeními zúčastněných stran. Zbytek války už se jenom ověřuje, nakolik ta prohlášení odpovídají realitě.